Dobré ráno. Tak, asi začneme. A dobrý den, dobré ráno. Uvidíme, jestli nám to pojede. Jede všechno, jako má. Myslím. Doufáme v tom, že všechno pojede tak, jak má, protože pořád je to stará konzole, která dělá občas bordel, občas se mi to vypíná, občas to blbne, ale každopádně dobré ráno. Dneska si jdem zahrát Pokémon Snap, jestli si pamatujete tuhle starou gamesu. Hodně starou gamesu. Hraje tu teda ještě na původní Nintendo 64, já bych vám ho ukázala, ale asi mi tam nedošáhne kamera. Je tady takhle položený, mám ho tu. Mám tu snídaní, mám pyžamo, co víc si přát, dobré ráno. A kýchala jsem, nefetovala jsem nebo nebrečela jsem, takže takhle omlouvám se, že vypadám. Já jsem hrozně kýchala, já nevím proč. Ach, klasika. Takže každopádně, kdo jste hráli Nintendo 64? Kdo jste měli Nintendo 64? Já jsem ho třeba neměla. Já jsem chodila hrávat k bratrancovi, ale celkem dost často. Takže tak. Tohle je Pokémon Snap. Je to všechno o focení Pokémonu. Ta hra je tak na hodinu. Byla neskutečně drahá tenkrát, si pamatuju. A trvá jí dohrát asi hodinu. Na full. Takže tak. Tak jo. To je jak ty ta konzole. Jako stará. No, dík no. Takže se toho pustíme. Pojďme poprvé. No jasné. Grafika je úplně úžasná, že? To tenkrát, když jsme hráli, tak mi nikdy nepřišlo, že by to vypadalo takhle. Prostě tenkrát to bylo úplně top, všechno bylo prostě pro mě ostrý a všechno bylo dokonalý. Takže páni, pro vás mám nachystaných víc her, zahrajeme si toho víc. Já děkuju moc Petemu, který mě dodal zařízení, které mi umožňuje streamovat z Nintendo 64, protože jsem tohle zařízení hledala už nějakou dobu a nic nefungovalo. A tohle, když teda se modlím, tak občas funguje. Ale ono za to nemůže podle mě to zařízení, ale ta konzole, protože už je stará. Takže... mám strašně starý ovladače, úplně hrozně vykloktaný joysticky, takže nemůžu hrát například Star Wars Racer. To bohužel nejde. Uf. Ba? Ty. OK. Takže, a tady měl bratrnec, jako Mario 64, tak to jsou ještě starší věci. A to bylo se kýchám dneska. Doufám, že nebudu kýchat. Tak dobré ráno všichni, tady ahoj, ahoj. Pátu a tady Nintendo jsem neměl. Já jsem to nikdy neměl v ruce. No, je to takový odskou. Mláčku, jestli mi tady do toho šťuchneš, pšiš, píš pryč. Já vím, že jsi mazlý, ale Mláčku, jestli mi do toho šťuchneš, to Nintendo, jak se mi to vypne. Opovaž se. On se chce mazlit. ach jo. Jinak, ahoj. Jinak, já, David, Ježíšo, Rudolf, Laven, David, čus, David, co ty tu, Komaxi, LSD, Melon, Biohazard, Pepa, dobré ráno. Žeš, grafika kostička na kostičku frčela a to, ale chvála bohu dnešní grafik. No ale tenkrát nám to přišlo jako úplně top vlastně. Ahoj Michale. Ahoj Šimku, dobré ráno, všem dobré ráno, jsem rád, že jste stali, já jsem tady zhůru od 7, jak jinak, že jo. A ne, že bych byla vyspaná. On se urazil, odešel. Tak, máme tady profesora Ouka. Já doufám, že to nebudu moc zlamit. Takže, co musím? Tak musím fotit Pokémony. Budu procházet různýma mapama. Myslím, že jsem tam 4 mapy nebo 5. A musím tam nafotit Pokémony. A musím je vylákávat určitými způsoby. Mám u sebe balónky, mám u sebe jabka. A tak... a, možná něco elektrického, asi úplně nejsem jistá, už se nepamatuju. A třeba musím udělat... vidíte dneska ráno? Já dneska nemluvím. Musím zařídit to tak třeba, aby se některý vyvinul a já vyfotila. Každopádně jak z nejlépeho vyfotím, tak tím víc dostávám bodů a můžu pokračovat dál. Tak jinak. Ahoj se, Soničko, čučus. Pokud se si necháš vyjít. Ahoj Maximusy. Stáváš 6, když má volno. Tak pokud takhle stáváš standardně do práce, já taky stávám 7, takže proto taky stávám 7 každý den. Já jsem mála PS 1, 2, 3, plánuji mi se i do PS 4. V 5? Proč si k Sarzova vstával v 5? To je ten, proč jsem ty Pokémon do parku. Proč do parku? Ahoj Pete. Aby se cítíš líp. No. No. Uf, to je vždycky klasicky dám? Ano, a ono se to furt opakuje.
Tak jo, jdem na to. Ahoj, Hermelíne. Jdeme. Jdem fotit. Pamatuju si, že tady byl. První tady byl Pidgeotto. Pidgeotto. Nebo Pidgey. Pidgeotto, Pidgeotto. Pidgey to bylo. Hele, hele. Ježišmarja. Oh my god, jak se to... Jsi shot. Jo, ok. A takhle se to fotí. A jak se otáčím? Ale já se chci otáčet. Já se nemůžu otáčet. A už můžu. No, já to hrozně moc, to je hrozně pomalý! A k tomu je to... Počkej, já můžu něco házet určitě. Aha, takhle to rychle. Pojď, pika. Pojď! Pikachu. Jak hážu jabka? Já chci jabka! Já už nemám sebe jabka! O můj bože. Butterfree! A já jsem nestihla toho doktora. Ale co tu je tam? Prý. OK. O můj bože. Zaprvé se mi ten ovladač rozpadá v ruce. On je úplně cítím, jak je... ze zadu, tak to bude bodu. Tady je... Jak ho mám probudit? Já povím, co musím hodit, ale já to musím dostanu až po tomhle kole. Tak. Počkej, tam slyšela jsem mňau, a? Jo, je tu. Pojď. Oh my god. No, tak toho jsem nestihla. Jako mám ho, ale moc bodů nebude. Počkej, já mám omezený počet snímků. Ze zadu, no, tak to bude bodů. Čuměl jsem večer na rychle, zbyslou se nevenčí. Ježíš. Jsem se vyspala, dobré. Tady se něco děje, ale nevím, jak to dostat z té trávy. Ježíšmarja, to je... Počkej. Takhle to bude asi jednodušší. Vím, že když tady něco hodím do vody, tak tam bude Magikarp. Ale zatím nemůžu nic házet. Lepší, protože já jsem to měla v němčině, takže Magikarp byl Karpador. Mám, ale bude za hovno bodu. Nebylo tam stádu? Myslím, že jo. Tam toho bylo víc. Eevee, ale já upotřebuji nějakého hezkého úlu. Já potřebuji úlu uprostřed. No nevadí, aspoň nějaký body. Hele. To, ježíš, jak se jmenuje tady tohle? Já to nechci mít zezadu. Kangaskhan, to už šmar, to už si už nepamatuju tohle Pokémona. Jsou zezadu, to zase nebudou žádné body. To je psycho, nebo je psycho? Přijde ti to psycho, musíš krestit a fotit. Chápeš? Fotograf. A ta hra je hrozně krátká. Oh, to bude bodu. Focení při útoku, to bude bodu. Dobrý, tak teď se dostanu jabka aspoň, abych mohla je nutit ty Pokémony dělat nějaké činnosti. Dobré ráno. Že také nervy. To je podovára. No. Ty musím vybrat ty, které pošlu... Které pošlu šéfovi, jo? Tadle? Je tam někde hezký focenou Butterfly. Jo, takhle. Tadle je pěkná, tohle mu ukážu. Mám tu tohle. To je grafika, že jo? Já to na tom ani neumím poznat, na tom obrázku. Mám tu Eevee, tak to je takhle z dálky. Ne, toto ne. Mám lepší. Kangaskhan. Kangaskhan, Gahan.
tady mám dát? To je všechno, když to nemám? OK. Tak jdu za šéfem. Tak, ten mi ohodnotí ty fotky. Tady by si ti líbí, mi to všechno hrozně malé. OK, tak jo. Pidgey, líbí se mu? Malé. Poza 1000 lití, ale dobrý, se mi líbí. Technika. Wow, middle in the frame, jsem dostala. Wow. Wow. Takže dva Pokémoni mám v jednom. A 3000, to se dá. Mé oči včeričky moc nestíjej. Ale je to těžký jako, že jo, tak grafika je starší, no. Pikachu je uprostřed. Je malej sice, je uprostřed. Výborně. Technika. Wonderful. Cipal tu německy. Wunderbar. To vždycky řoval. Se mu líbí, ale není to uprostřed. Nebo jo? OK. In the middle of the frame. No je, no, ale je nahoře. Tak jako, co mám dělat, když byl zezadu, ne? Ještě mi nadá, ne? To je borec. Já jsem měla všechny hry v němčině na Nintendo 64, že se to ta hra německá, totiž. Dobré, to se mu líbí. To dostanu hrozně málo, protože je zezadu. Oh my god, to je hrozný hlas. Kdyby řekla, že za pózu... špatná. OK. Tak kolik mám? 13 000, to se dá. No, já to jedu v 1080 teďka. Ahoj, Margone. Ahoj, Peretine. OK, tam půjdu ještě jednou a možná už dostanu konečně ty jabka. Ne, teď půjdu do tunelu. Ty jabka jsem ještě nedostala. Já chci ty jabka, protože chci vytáhnout ty Pokémony z vody a tak. Jsi totální Pokémony znělec? Jdu, fotím Pokémony. Mutek. Nevadí, tak tady máme aspoň... Elektrodon? Elektrodon? Já nechci zezadu. Oh my god. Elektrod. Teď bych po něm hodila jabko, které nemám. Je zezadu, za to moc bodu nedostanu, Elektrobas. Kakuna. OK, tak to jsem nestihla. Nice, se poved. Ale tu kakuru se třeba sám, možná tohle bude lepší ještě. Hello, Grandpa. Oh my god, já jsem nestihla toho... Nevím, to vidím jenom z nějakého důvodu, to pak uvidím, ale nevím jak. Ježišmarja. Ahoj, jak ty jsi? Neříkala jsem mu, že moc jsi mi říkala, ahoj. Aaaa! Ječi karp! Pořád nemám tu kakunu. Tady tohle je, myslím... Hunter? Myslím si úplně jistá. Kvído, přistaň. Ale ono to nejde vidět. Hele, dek... Oh my god. Nějakým způsobem si myslím, že teda vydolovat Doctrio, nejsem si úplně jistá. Dobrý. OK. Hunter má štvaný kole, ale on nejde vidět jako standardně. To musí se nějak zařídit, aby byl vidět.
Tam je dneska Ark? Nevím, jestli dneska má Ark. Jsem hrála včera, byl tam tak strašný ping, že to se nedalo. Aha, já nemůžu... OK. Bude bouchat? Já mi podle mě hrozně malej. Pojďte, moc jsem tohle nafotila upřímně a nevím, co mám dělat, protože tohle bude řvát. Co se to snažím vyfotit. Oh my god. Jak to mám vyfotit? Nemám pojetí. Nemám pojetí. Každopádně mi chybí kakuna, to mi chybí určitě a chybí mi zubat. OK. Mám 24, to není tak špatný. A myslím si, že tam budou příšerný fotky. Tak, toto je... tak, tohle je asi nejlepší, který mám. Je zezadu, výborně. Strašný. Tady tenhle je dobrý, se mi líbí. Hej, mám Magikarpa, to jsem jenom zvládla. Jo, to říkám, že tady je. Tady. To není Hunter, to je... Jo, je to Hunter, je to Hunter. Tak počkat, není tady lepší? Je malej. Já mu tam dali tohle, on se není prostřed. Tak pak vyfotím ještě jednu. Jsou dva, to se mi bude líbit. No tohle tam dát nemůžu. OK, to je všechno, toho moc nemám teda. Tak. Měj se, Pero, měj se. OK, Elektrabas. Malej. Ze zadu. Tenhle bude úplně dobrý, to byl prachu, jak jsem měl. 1000? Pojď, 1000, ještě, ještě. Jak 900? Jeden. No. Nice, jsem se věděla, že se mu bude líbit. Magikar, tak ten moc nedostane. Close enough. Hunter? Ten je na boku, ale mohla bych za něho něco dostat. Já ho pak nafotím znovu, protože to budu víckrát. To vždycky chodím víckrát. Není uprostřed, ale to by se mu teoreticky mohlo líbit, protože jsou tam dva pokémoni. Mám tak stejně... Ne, nemám těch stejně bodů. OK, teď dostanu... Už bych mohla dostat jabka, děcka. Oh my god, já musím znovu? Já jsem nedostala dost asi bodů na to, aby se mi otevřelo další, takže to zkusím ještě jedno. Zkusím to ještě jedno. To jsem se nestihla. Každopádně, tohle už mám. Já zkusím líp toho Elektrobaze. A zkusím ho chytnout při tom útoku. A lifty! Kakuna, úplně malá, no, to nic. To je někde, a ne, ta kakuna! Ah. Tady. Ša. Já to nezvládám. Dobrý, dobrý, pojď. Otevřu ty dveře a vyletí zubat. Musím si ho toho zubata. Ah! Nevím, jestli to něco bude. Ještě nějaká kakuna by mohla sjet. OK. Zkusím ještě jednou nafotit tady tohle. Pikachu mám dobrého, už z minulé té. Jsi v pláže. Je moc blízko. Ale ten Elektrobas si myslím, že by se mi mohl tentokrát povést. Ah, mám ho! Fuh.
Pojď. Jsem tady musela něco vynechat. Já nevím, jak je velký, to se možná úplně bude hnusný na tom záběru. Vidím. Pojď. Diglett? Já nepamatuji, že by to bylo tak náročný. Ono to není moc náročný, akorát prostě to musíš odhadnout dají několikrát ty levely. Tak, to nic není, tuším. Nevím, jak... Teda nevím, jak vyfotit ty elektrody, nebo jak se jmenou takové ty... Ne, magnetony. Já už to nepamatuju, bože, ty Pokémony, jak se jmenujou, to je neskutečný. Magneto tuším, že to je. Občas se něco děje za vama, když se nedíváte. Ok, už jsem na konci. Akorát, jak to udělat, aby mi přestali řvát? Já vím, něco zhodit, takhle nechat vybuchnout a... Ale to asi budu muset počkat prostě, protože... Já je tady nevyfotím, já musím mít dabka nebo nějaký balónek nebo něco takhle. Magnemite. Tyhle, magnemite, no. Tyhle nemůžu takhle vyfotit právě, že? To nejde. Mě vadí, že když dám páčku doprava, tak to jde doleva. No nic, doufám, že teďka mi to aspoň uzná to další Pokémon a otevře se mi další buď cesta. A nebo... nebo se mi dodají jabka, aby mohla fotit znovu. Ale s interakcí. Kvido, přestaň. Jinak to snídá? A jo, choď. No hledy, vezmu, že ta hra má 18 FPS, by fungovala. Jako to tenkrát bylo to, přestaň somrovat, já tady mám ten... To není ten dole, jestli mi to šťouchne, že přestaň to je, tak to budeš moc ty. Ok, hele, tohle se mu bude líbit, jak swing. A to je ze zadu, sakra. A potřebuji ze předu. Tohle se mu bude líbit. Vypadni se. Tak, Vido, přestaň. Šahat, sakra, tady na, ten, na to Nintendo, sakra. Potvoro. Hele, zubat. A já to mám víckrát, počkat, tady byl ště... Jo, to je... No, tak tohle ne. Tenhle zubat je dobrý, co myslíte? Tenhle se mu bude líbit, ten se líbí aj mně. Hele, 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 ho, ten hezký. OK, už by mohlo, tak to už by mi mohlo otevřít další. Už budeš kopat kočku, jak pozor na to. Já nekoupu kočky. A nebo já už tím mám nějaký zkušenosti. Kvído, cutka. Kvído, mlech. Ne. Kvído, chodí mi po Nintendo. Já vím, že si chceš mazlit, ale si nechci mazlit. To znamená, že když dělám něco do pusy, že nutně musíš být u mě. Stejně nežereš. Jinak, Hiro a Jezos, děkuji moc za follow. Je to mi nějaký filtr. Ok, tohle se mu teoreticky by mohlo líbit, když je to malý. Jo, to se mu líbí, dobrý. Ten zubat se mu mohl líbit, ten je fakt dobrý. Co mi poved? I když, no. Není to úplně nadšený. A ten Hunter se mu bude líbit. Kvído! Vypadni! Hop! Hej, to je hrozné, když máte kočku, která je neskutečně otravná jen kvůli tomu, že něco strčíte do pusy. Běž, já tě vyhodím. Ah, neskutečná jedna kočka. Takhle se mu hodně líbil. Myslím, že 4000 je maximální počet. Uražená kočka? Ne, dobrý, už zase chci něco. Tak ne, tak ten původní se mu líbil víc. Tak nic. Nechcete mi jedno dnes kafe, nechcete mi někdo dnes druhé. No, dobré, tak doufám, že dostanu další. Ah, mám ho! Zavolejte Petu, no jasné, no. Kočku, nasomrující kočku. Ne!
Já jsem to odklikla. To je takové to, když mačkáte pořád A. OK. Uražená kočka je nejhorší? No, už je uražený. Uražená kočka. Se ke mně prdelí, ale hlavně musí být u mě. On se urazí, ale zásadně je se mnou. Vyť prdelka. Ne, jíbe takovou tou kůži, abych na něho jako nešála. Yes. On je hrozně usmrovaný, protože on teďka dostává prášky a vždycky k tomu něco dostává. A teďka a zaučil se strašně somrovat. A já vzhledem k tomu, že jsem ho nikdy neučila somrovat, tak mi to strašně točí. Hele, ten Pikachu jich... Jsem ho nestihla. Pojď, Pikachu. Teď můžu házet jabka a vlastně způsobovat tím různé... Myslím, že tohle ani nemám. Způsobovat... tím různé situace, kdy ty Pokémoni se budou chovat jinak. A ty jsou ještě extrapané veterině. No, dost mám další prášky, které by měly prej pomoct. Hele, pojď, stávej. To neprobudí? Ne. To by se mohlo líbit. Hele, tady něco je. Oh, chudák. Mě zasekl vozík. Hele, tam ho, tam vzadu je. Lapras. Tady byl někde ten Kangaskhan, nebo jak se jmenoval. Hele, tady ho. Vykejte. Magikarp! A, tak to se mi nepovedlo. Tady to... Je ta Eevee, ta se mi povede líp, já chci líp. To jsem vůbec nevěděla, že to je Chansey. Hele, tady je. Aaaa, to jsem nestihla. Tak toho jsem nestihla. Nevadí. Ono přijela. Trošku. Tak jo, teďka tady je z nějakého Magikarpa. Oni se trošku špatně fotí. Pojď. Už. Pěkná dřeva. Pokémon Go, to nehraju. Ahoj, Arceusi. No to mě bavilo. Já mám čokoládu v klávesnici. Mňam. Jako co je stromový typ, někam všude leze. Já ho mám teďka uraženého, ale nebaví se mnou. Já by se věděl. Tohle je super, to by se mu mohlo líbit. Tohle hezký fotky, jak v reálu. Jo, Lapras se nemám. Já on asi ani líp nepůjde, ten Lapras. Oh my god, to jsem to fakt krásně vyfotila. Tady je ta Eevee. Je celkem pěkná.
Jako lepší nemá. O můj bože. Co je tohle? Ne, Dodo, ne. Ten, to mám hezčí fotky už předtím. No, tady nic není. Tak tady tohle Magikarpa. Ok, tak já mu to jdu ukázat. Ahoj, Marty. Tohle hra je dobrá, mě hrozně bavila vždycky. A baví i teďka. Máme z toho speciální boty, protože to tam jsou dva. Tak nic. Tak to se mu líbilo víc. A přitom tam jsou dvě. To je nové. Malý. Jako za takový shit jsem dostala strašnou z prachu. Teď tohle. To se mu líbí. No nevadí, že to tam není celý to zvíře, ale tak víš jak. A je staré. Jsem si myslela, že tady ten hnusný se mu bude líbit víc. Mám lepší pozici. Dobré, o 20. Hej, tu práci ti dneska nezávidím. Welcome, Cyrik! To znám ty němčině. Dobrý, tak já do toho tunelu a zkusím s těma jabkama tam něco vykouzlit. Ahoj, Jure. Pojď. Nic? To se mu bude určitě líbit. Třeba vyfotí kakunu. Mami! S takým eskou. Ksima, mám se fajn. OK, tak tohle je úplně asi nejlepší, co ho mám. Dobrý. Lepší už to nebude, podle mě. Myslíte, že trefím? Musím bombardovat tady tohle. Co tohle? Stávej, vole, chci si tě vyfotit, není co si zač. Tak takhle to nefunguje. Já, počkej, nemusím k tomu toho Pikachu nalákat nějak? Co to bylo? Tam se něco dělo, děcka, a nevím co. Tak to nic není. Počkej, tak pojď. Pojď, Pikachu! Všechno? Nějak tady udělám z toho, z ježiš, jak se jmenuje, Doctrio, nebo něco takového. Toho, s těma třema. Víte jak, s těma třema lavama. Tak já zkusím jebnout tím jabkem. Hele!
Jo, jinak myslím, že musím dělat tohle. Protože to je další cesta na lávový ostrov. Jo, je to tak. Je to tak! Do duo na to trio. Vidíš, už to ani neumím. Mother of God. Nemám brýle. A bez nikdy tak jinak to nedokážu říct. A co ba Betty? Betty? Betty je pořád v Polsku teďka, takže ne. Executor? Jak vypadá? Hej, tohle je nejlepší fotka ever. Já myslím, že tohle se bude strašně líbit. Ne, tam nakonec ty hezčí fotky. Tohle mu nemůžu ukázat. Tak co tahle? Tohle by se mu mohla líbit. Nebo tahle spíš? Tahle spíš. A to je menší, tak museli být velký. Včerejší záznam je zase tu na vypnutého zvuku. Co myslíš konkrétně? Můj záznam? Co je tohle? Hunter, toho nepotřebuji. Palma se střelá hlavama. Jo, to je tenhle, jasné. Tak to nevím, ten nevím, jestli tam je. To si asi tak nepamatuju. Mám tu dvě nové fotky. Co mu bude rozhodně líbit víc? WTF? Teď to byla hezká fotka! OK, máme novou cestu. Jsem boží, ano. Jdem tam! Jo, Agri. Drunk stream, jo? O, tady jsem fanda drunk streamu. Jeden z mých nejoblíbenějších Pokémonů. Nevím, střílím po všem, nevím, co mám upřímně dělat. Já, po kom střílet. Hej, Ninetales. Oh, tak cute. Vulpix. Ninetales je další Hefarius. Stadium, že jo? Já jsem mi přijela. Jako moje radost toho, to je hezky. Co je tady nic? Musím jabka do lávy. Nic? O, asi v té lávě nic moc nežije, že jo? Charmander tam vzadu? Já nevím, je to rozmazaný. Nevidím, že by se něco dělo. A ne, to je magnet... Magmar. Magmar a Charmander. Při útoku, to se bude líbit. On se vyvinul! Hrozně malé. Tak stejně o to nechám zaseknout a zkusím přilákat tady ty potvory. Pojďte. Jsi nějak hezký Charmandry. Pojďte. Štiché. Myslím, že se mu to nebude líbit, že je to moc malé.
Ještě ho znám, Oak je totiž pěkný blbec občas. Viděli jste to? OK. Moltres. Pojď se Škubou. To je dobrý. By se mu mohlo líbit. To zabdo se ta toho. Zabdo se. Moltres se nestíhám. Tady se musí něco dít, tady je moc prázdno, hele. Tady se něco děje. Musím něco někam hodit, nebo něco. Počkej, já ho musím zhodit, já už vím. Ne! Oh my god! Já vím, co jsem, já se musím zhodit té lávy a on se vyvine. Dobrá hra, mě baví. Kolik jsem vzala? 40 fotek? Oh shit, 50? 60? OK. Rapidež. No jako je hezký, jako je velký. Se mu mohl líbit. Není uprostřed, to se mu nebude líbit. Oh my god, tohle by se mu mohlo líbit, protože je to velký. On je hrozně... zaměřený na ty velké fotky. Mám tohle. Jak holuby. Pokud go najít, to smáš. Jo? Tak jo, dál. Mám, já tam líb Magmara. Jo, tak to mám pak, jak tam na mě syčí, že jo? Tady. Aw, oh, tak cute. Tady mám Moltrese nějak jakž tak, že není sice uprostřed. Tady někde mám, jak se bijou. To je takové divné. To je dobré. By se mu mohla líbit. I když u něho nikdy nevím. Hodím mu tam tuhle. A pak musím ještě... tak, to je všechno. To je všechno aktuálně. Jdem tam. Yes. OK. Kvido. Pojď mě od toho Nintendo. Rpideš, tak pojďme. Je to super, ty co se mu nelíbí, to je boží obrázek. OK. Ahoj, nich mene. Size se mu zase nelíbí. Poza je dobrá. Double. Dobré, je to zprostřed. Toto, musím dostat 1000, 1000, 1000. Jak size? Tak ještě třikrát, ty vole. Odr! To jsi všiml brzo, ty vole. Pro 4000, můj zatím nejlepší fotka. Moltres. Ta poza se mu líbila, super. Fighting Magmar, 800 navíc. OK. Nice. OK, tak tohle je zatím moje nejlepší fotka. Skoro 5 táců. No, Charmelon. Obyčejné. Tam si zajdu ještě jednou, protože jsem... nemám to celé. Něco nového! Willkommen zurück! To je vše? Jdem dál. Let's go! Tady je Bulbasaur někde. To
To je tak malý, že je tam nevidím. Hele, tady je Bulbasaur. A co nechtěla, jsem chtěla, pojďme hodit jabko. To je všechno? Pojď ven! Nesráč. Jsou tady schovaní? Proč jsou tady schovaní? Pici se co ještě? No, to musíš být umělec jako já, víš? Slowpoke. Vtávej. Jak se to jmenuje? Jsem si trefit tam doprostřed, nebo já nevím. Spad mu tu díru prášivou. Co to dělá to mi? Další sloupok, ten mě nezajímá. To vypadá divočej. Je potřeba u toho škeblojno se škebláka, já nevím, jak se to jmenuje. To je bug? Hele, hele, hele. Metapodí. Aspoň ať ho mám ve sbírce. Co je tady? Kurp. Hele, hele, duck. Jak se jmenuje? Psyduck. Psyduck. Pojď. Come on. Měj ksichtem. Už jde, už jde, pojď. No, mohlo to být lepší. Aaaaah! Chci jmenuje tady ta obluda! Co je tam? To mi co je, hele, hele. Co to je? To mám z toho dostat. Divný. Vidíte? Vidíte, tam něco je prostě. Jak to mám zmáčknout? Já mám na hovno aim, ježíš! To je zmáčknout! Já se fakt snažím. Oh my god, to už je konec? Ještě... A Pikachu mám už asi tisíckrát. Moc jsem toho tu nenafotila, upřímně. Cloyster, Cloyster. Čoba, ty říkáš, hej Battlefront, to myslím. Hej Battlefront nějak buď se nebere, mě nebrala ani ta předchozí, že jo. Protože... To nebylo úplně to, co jsem od toho očekávala. OK. Co je tohle? Dobrý. Se mu stejně nebude líbit. Bulbasaur. Mám Bulbasaura. Se musíš trefit a pak se musíš kaču. No ale já se nebudu trefit. Davide. Mám to jako lepší, já myslím si, že tam mám lepší fotky. Tady mám Metapoda. Dokonce i s Magikarpem. Psyduck. Sice nedostanu za pózu. No, tady ho mám, ten by se mohl líbit. Aha. Počkej, tak... tady je. Shellder a Cloyster. Bože, já si to nepamatuju. OK.
Tak co? Pojďme, poliva. To vůbec jsem v životě s tím nebojoval, nikdy jsem to nechytla. Vůbec mě to nezajímalo. Se mu líbí? Divný. Nepokaž, že to vůbec... To jsem teda rozhodně byla blízko, že jsem nesnáti budal. Jsem vyjel, jsem bytovej. Bá, teď děláš tě nějakým novým cosplay? Nedělám, pojď. Ani aktuálně žádný neplánuju. Čekala jsem jí. To by se mohla být, tam je druhá ježiš. Wow, tam je jich víc, wow! Extra pade, no teda. Já nehraju, tvíťáku, já neslavím velikonocení, takže... Přijde jako trošku tupý zvyk. Mám radši americké nebo britské, kde hledají vajíčka a sladkosti. Pojď tohle rok na E3-ku? Ne, letos neplánujeme na E3-ku, protože to nemá moc smysl. Pojedeme na Gamescom. Kde je lepší? OK. O 3000 víc, takže musím ještě jednu. OK, já se zajdu ještě do vulkána a zkusím vyfotit. Zkusím shodit do toho vulkánu toho Charmander, Charizard 3, co je mezi tím? Jsou krásný tyhle. Prostě líbí. Proč má tři smysl? Protože to stojí strašně moc peněz a je Gamescom je lepší. Můžeš zhodit do té lávy? Se mi nepovedlo. Proč si tak odběhnou rychle? Ponyta, no to není ponyta právě, že to je rapidash. Tady asi nic tady z tohohle nevykouzlím. Tady tyhle už nafocené mám a myslím si, že já jsem ani nepoužila tu fotku, že se mi ani vůbec nelíbila. Já jsem myslela, že ten Vulpix jde sodit do lávy, že by se třeba vyvinul. Pojďte se pobít, děcka. Zkusím mu to narvat, třeba se jim to tam bude líbit. Tady to nefunguje. Ještě jednou zkusím toho Moltrese vyfotit. Pojď. Dobrý. Hlavně nesmím vypotřebovat všechny fotky jak předtím. To je ještě blíž, to by se mu mohlo líbit. To se jim mohli oba navzájem. Tak jo. Jsem si vyfotila vodu. Šikovnost level Betty. Jedno. Něco se musí tady stát, prostě neříkejte mi, že ne. Nic. Dobré, tak já tady zhodím tohohle. Pojď. Půjde si tě vyfotím, protože tady se žestčí. Ah, shit, on mi utek. Pojď. Yes, pojď. To poudám. Dobrý. Jojo, tvíťáku, se celá 60 tisíc vyjde. Je trojka. Den, si pro nocí na tohle hry? Nafotit co nejlepší fotky. A dneska za to co nejvíc bodů.
OK, tak já mu jdu... Já mu zkusím dát tohle, ale já si myslím, že se mu nebude líbit víc. Počkej. Tahle by se mu mohla líbit. Je uprostřed ten. Tady nechci Magmara, já mám lepší Magmara, by to byl... Dobré, tak ne. Tak Magmara mu dám jiného. Tadle by se mu mohla líbit. Tady mám jak tady, jo, tadle by se mu mohla líbit, tadle se mu bude líbit určitě. Já si podívám ještě. Tahle se mu bude líbit. Tohle mu dám. Jinak krysáku, díky za follow, vítej u mě. Hele, tahle je dobrá. Se nemá otevřené oči, ale myslím, že to ten algoritmus tady neřeší. OK. Teď potřebuji ještě 3000 teda. Navíc. 3000, abych se mi otevřel něco dalšího. Oh, líbí se mu póza. OK. Tak. Velikost se mu líbí, to bylo jasné. Pořád? Tak co? Double score? Ale tady je víc. Takže pořád mám víc tady. Dobré. Well done. OK. Co tenhle? Velikost, póza. No, dobré. 4600. Bitches. A tady musí... Tady to musí být podle mě lepší, protože je blíž, takže size, no jasné. Tohle bude podle mě úplně nejlepší fotka. 5900! Nejvíc. 6200! OK, tak tohle je moje nejlepší fotka. No, tady dostanu 100%, takže já si myslím, že ty 3000 navíc určitě nazbírám. To by se mu taky mohl líbit. Size jenom... Shit, fakt. Wonderful. Let's return to the lab. OK. Tak, on mi dá balóny, jdeme něco takovýho, ne? Press B and focus on the camera. Make hide... No. OK. Já to zkusím na bíči první tady tohle. Jako hodně se dostala přes 6200, ty vogo, jsem snad v životě neměla. Se mi nikdy nepovedl pořádně vyfotit. Jsem ho sejmula. Oni bývají tady v, tady v té vysoké trávě, tam byl nějaký ten... Jak on se jmenoval? Cypher? Cypher? Tím bych mohla... Jo, tím bych mohla toho Snorlaxe probudit. Hele, lapras, a tady je větší. O, tady je hezký celkem. Writer, díky za follow, vítej. Hele. Vstávej! Tlustý prase! Snorlax! Tak, tady bude... Tady někde v trávě, jo. Dobré. To je dobrá póza, to by se mohla líbit. Hele, tady. Tady do té trávy, myslím, že to bylo. Tady je ten Cypher, jak se jmenuje. Ne? Zrovna tady jsem předpokládala, že něco bude. To říkám! Tam je.
Tak ty už jsem nechytla. Kde je ten Gyarados? Ten někde byl. No, tak zase jsem tohle nechytla. Zkusím tu Chenzi. Tak jsem ho trefila, tak to nevadí. Já už ho mám na fotce. Oh. Teď se trefíte ještě i toho. Okay. Já potřebuji toho Gyaradose. Jednou musí vylézt. A on nevisí někde vodopád. To bude ještě jeden svět, podle mě, který to tam, ve kterém to bude. Moc jsem toho nenafotila, jako nafotila jsem toho hodně, ale myslím, tak 3 fotky z toho budou. OK. Čemu se podobá, Davide? Jsem to nějak nepochytila. No, dobré, to se mi třeba může líbit. To je hodně daleko, ale tak jsem jí zajela. Tenhle by se mu mohlo líbit. Tady tohle mu dám, to je blízko, to se mu líbit. Cypher. Tenhle? Tenhle. Klokanu? Ale nevypadá jako klokan. Počkej, já vezmu tuhle spíš. Ale to není prostě tuhle. To je lepší. A nejde, nepřijde jako klokan. Počkej, tady je útok. Tady za to bych mohla dostat nějaký body. OK. Aha, Lapras. Bych řekla, že tohle je lepší Lapras, než jsem měla, ne? Dvakrát? To bylo to samý. Takže to je úplně jedno. Tři tisíce, to se dá. Vždycky, že je to na dva, tak je to pohoda. Tohle se mu bude možná líbit. Tak, Cypher to mám poprvé. A když vezmeš, tak i vačice nosí mládě. Ve vaku. To se mu líbí, no jasné. Wow, za takový hnus 4000. OK. OK. Ach, 88 tisíc bodů. Dobré. A 32 druhů mám na foci. Tak já teďka půjdu s těma novýma balónkama, si zajdu do tunelu. A tam zkusím teda donutit nějaký pokémony. Mohla bych zkusit tu kakunu trošku líp. Třeba takhle. Čiči! Neřvi na mě. A jsem furt spokojená s tou kakunou. Zavazíš.
oni začnou všichni bouchat tady, ty šesej mu těla. Oh. OK. Je to nějak zrychlilo. Nebo zabdost, to je zabdost tohle. Ne, já musím donutit toho Pikachua. Pojď, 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 pojď. Ježíš, já vůbec nevím, co tady mám dělat. Tam bylo něco ve vodě, já jsem to slyšela. Ale byl to Magikarp nebo nebyl? Nevím. Kvído, přestaň. Dej mi chvilku, já dojedu jenom kolo a pustím tě, jo? Nevím, mně přijde, že já toho Pikachua musím vždycky hodit k těm vajíčkům. Já prostě nevím prostě co dělat. Aktuálně. Lásko, neřvi, prosím. Nevím, nevím, prostě nevím. Ahoj, Alany. Čau, čau. Pomož mi. Davide, jak to bylo? Help me. Co tady? To něco muselo být. Zadu počkat. Musím nějaký. Pojď ho. Pojď. Tak, dobrý, se to docela body. Akorát, jo, musím pustit kocoura, vydeš, protože to je hrozný syn. Žvanče, víš? OK. Takže máme nové kakuny. Počkej, ne, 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 tam jsou lepší. Počkej. Tyhle? Jo, tyhle. Ty jsou dobré, to jsem překvapená, že se mi takhle povedly. No, tohle ne. A to je všechno prostě. No, tyhle dvě fotky. Ahoj, Luzáku. Takže. Ukážu mu tyhle dvě fotky. Pak jdu dál. Aha, já jsem ještě předtím kakuna ani neměla. Other kakuna! Wonderful! Magnemite. Jo, to se mu předtím nelíbilo, myslím si, že zase mu bude líbit mnohem víc. Yeah! Well done! Tak, ty půjdu dál. Já myslím, že už tady nic jiného, kromě toho balónku, nedostanu. Na vulkán, tam se prostě musí něco dát dělat ještě víc, ale nevím co prostě. Ah, můj bože. No to je fotka. Já to zkusím házet do těch kráterů, třeba se něco stane. What the fuck? Slyšeli jste to? Byl! Já ho viděla. Tak já to zkusím ještě v jiném kráteru. Jak se jmenuje ten, co měli?
co měli raketáci. Moc Vulpixu naraz. OK. Co tohle? Donutí to něco? Tohle nějak nefunguje. A proč je to teda tady tak volné? Coughing! Coughing to byl. Tam byl coughing, já jsem viděla. Hey, Envy, hello! Yeah, yeah. I was in the Ark yesterday. I saw only... Ježiš, jak se jmenuje? Eliška. Vea. Matthew. To neznám. Nebyl někde. Tak pojď. A dobrý, jestli jeho mám v podobný poze. To je headshot. Close enough. Ten, on nemá vývojové stádia, že jo? Mewtwo? Mewtwo tady není. Nebo jo, je vlastně, myslím, úplně v posledním levelu, je. OK, takže. Teď se tam musím trefit, pojď. Já potřebuji toho Coughinga. To je stejný, jak jsem měla předtím tu fotku. Tak to mě zajímá, co bylo v tom třetím. Tak Matthew ne. Řekni mi buty, věcičko. Moc fotek nemám. OK. Myslím, že tohle se mu líbit nebude. Dám mu tam tuhle. Když já už podobnou mám, akorát menší. Growlite. To je Arcanine. No a hodím tam tady tohle. Dobrý. Tak. Tak půjdu zase do bažin, nebo co to je? Nebo ty jungle. Tam jsem toho vyfotila strašně malo, tyhle. O 10 je to horší. To je první. Za techniku, dvakrát, jo, okej. Okay. Arcanine. Okej. Okay. Wonderful, to se dá. Ten můj Charizard... Co se mu nelíbí? Je dobrý. A tady má zavřený oči. Okej. Okay. To je starý Nintendo, ano. OK, a teď jdu do bažin. Jo, river. Já myslím, že páté už je orbita. A to je konec. Fila chodí, Fila spí. OK, a zkusím donutit tady ty potvory, ať vypadnou z toho. Pojďte. Oh yeah, kam jdeš? Oh my god, mi utek. Nevadí, hele, tady Bulbasaur. Toho bych se mohla vyšourat. Jed, pojď. Ne, mi se zasekla hra. Už je to staré. Tak vydržte. Staré starto. OK, pokusím se dvě, fajn, že se mi to
uložila. Byl to vesmír a byly tam jenom dva, byl tam Mew a Mewtwo. Oh. What the fuck, já už tady mám úplně všechno. Oh ne. Já už tu mám všechno otevřený, nevadí. Tak vám ukážu ještě cave. No, je to stará konzole, prostě se zasekla. Tak se podívám ještě na tohle. A pak na, stejně už tyjo, stream už po mega dlouho. Ne, streamu hoďku a něco. Oh, počkej, já už fotím, už mám fotit. Oh my god, tohle si vůbec nepamatuju. Co je tohle? Co je tohle, pojď sem. To je takový ten hnusák. Bulbasaur! Mně se neuložily asi ty savey, nebo já nevím, ale pořád se mi načetla ta stará hra. Grimer. Otoč se, ty jeden hnuse. Nebude čumět do té zdi, ty vole. Co je Erko? A to zrychluju, to já nechci. Hele, Bulbasaur. Nějaký malý oči. On úplně unáší tu, ne? Jigglypuffa. Pozor. Jiggly. Co to je, ty vole, za uchylné tvoje kofingy? To už si vůbec nepamatuju tuhle. Tak. Brokův Bulbas. What the fuck? Co to je? Co to je? Co to je? Co to je? Tam nedohodím. Sign? Oh, jak se tohle jmenuje? Bellsprout nebo nějak takhle, že jo? Weeping Girl. Hityvé tady u naší Pikachuva. To netrefím. To je fakt velká náhoda, aby ho trefila. Ahoj, Andy. Měsíční kámen. A nebo vejce. Jinx, začněte něco dělat. Je to určitě všechno už nafocený tady. Hej, co to? Jsem to zkazila. Oh, shit. Pěkně naštvanýho Jigglypuffa. Evolvnutý vás, pro jo. Relax u projektu na vysokou. A co děláš, projekt? Si u našeho střeba můžeš i ostatního Pokémona. Tohle je hrozně omezený Pokémon. Tam to není vysvětlené. Ahoj, Týne. Bůh si je chce hezky. Použijí i? Ne, nebudu požádat, proč bych požádal, i když tady žádný není, tady jenom Zetko. OK.
No a vidíte, to jsou načtené staré ty. Oh my god, co jsem to vyfotila? Takže to byl Mewtwo tam. Ok, to už mě nebaví, když toto. Když už to mám otevřený. Čumím, jak si všichni pamatujete ty jména, pak jenom bohužel nějak půjde minul. Už jsem běžet teda v té ty jsem neviděl a první se nebudu nebudu. Oh, ok. Já jsem měla starého... Jo, já tady nemám, já jsem ho dnes aktivovala. Starého Gameboye. Já ho ukážu. Sem zajdu. 4 více Pokémonů pro něco s... Ok, ještě vám ukážu Wally a Rainbow Cloud. Já vám pak ukážu, jaký mám Gameboye. Já nemám na záchodě, pro ně asi nepůjdu, ale ukážu vám, co mám staré, pak mám Gameboye Micro. Tak tady bude někde vodopad a tam by měl být ten Gyarados. To je pak hovna. Co to je? Jo, to jsou ti? Oh, jak se jmenujou? Ty želvičky. Oh. Máme dokonce nějakou pišťálku. Co strašně hnusné tady tyhle zvířata. Strašně se mi nelíbí, připomínají mi z toho. Oho. Ale já jsem jako z Half-Life mi připomínají ty potvory, co vám skočí na ksicht. Sentry! Je Sentry a Syndro? Nebo jak byli? Máš to pletu s němčinou. Jo, tam ten kulatý, to je golem, jak se mnoha, že jo? To já to asi nedám. To asi nedám. Víte, že bez počítače stavit pro video, to není tak těžký, ne? To by nemělo být tak náročný. Záleží, co potřebuje. Sand slash. Jo. Měl ten scratch útok, že jo? To dám! Dandelion, díky za follow. Hele, Staryu. Ty ten, která byla Staryu a která byla Starmy. Kde je ten Gyarados? Pojď. Nebo to není tenhle... Pojď, tady byl někde Gyarados. Nebyl? Tak nic. Ale ty kdy? Hvězdice lítaj. Neskutečný. Vůbec nevím, že z němčině, ani nevím, že české jazyky vytvořené. Co si píš? Geodude byl... Klankenstein. Pikachu byl jako Pikachu. Oni to měli skoro celé, téměř všechny měli jiné ty názvy a já jsem hrozně hráda. Měla všechny téměř Pokémony v němčině, takže... Nikit. Squirtle, jsem si vzpomněla. Jsi schoval? Tam jich Chikorita. Ne, tohle jsou starý Pokémoni. Je první 150, Chikorita nebyla ve 150, ta byla až... Ta byla 152, duším Chikorita. S ní začínala, ne? Prime Ape. Jo, Prime Ape. Zkus to pišťálku, to je k ničemu tady. Já si myslím, že to je jenom speciální nějaký části. Já myslím si, že to není tady. Jo, počkej, proč to fotím? Co je tohle mačka? Jo, na to musím donutit jít cenu Pokémona. Už se žádný není. Tak nic.
Ani toho Jararose jsem nedonutila. My se chceme pojat na Mewtwo. Ne, spíš na Mew tam, já myslím jenom Mew. Mew to byla uměle vytvořená, že jo? Uměle vytvořený Pokémon. Tak. Onyx tady musí někde ještě být. No, se podívám, ale tady mám 100% lepší, se podíváte, tak... Tady jsou 100% lepší kousky. Tohle by se mohly líbit, teoreticky. Já už se nemůžu být s těma nejlepšíma, co to hráli přede mnou, což jsem byla já, že jo? Já už to mám, to je stará, to už jsem dohrála. Hej, tenhle můj by se mohl líbit víc. Yeah, překonal jsem sama sebe? Ne. Smůla. Pokéfleta je na Snorlaxe, Snorlaxe už jsem probudila. 4 mor Pokémon. Jo, já pořád bych jim 4 Pokémoni. Tak, já vám ukážu teda Rainbow. Tam je jenom Mew, tuším. Jsem na orbitě. Vidíte, to je... Jak se fotí ta potvora? Já vůbec nevím, jak se fotí. Na? Takhle ho nevyfotím. On nás vyvádí. Potřebovala, aby... Jiu, to je tak hrozně hezký, to je kočka naše. Jiu. Já prostě nevyfotím. Nevím, jaký je na to způsob. Možná vyfotím takhle. Já jsem na filmu chtěla, když se postavím na stránky. Jo, jo, taky jsem byla na Pokémon filmy v kině. Třeba se mi to podařilo vyfotit. Prčic! Už nemůže vždycky víc... Taaaaaa! Paci Chris, vítej, vítej. Pak mám Pokémon Stadium. A... To, to ale bych musela, to chci dát ve dvou s Fiolou někdy. Pokud ho k tomu donutím. A pak Mario Party 3, to je úplně boží hra. Vypadne... B.A. do něj. On se nasere, když do něho střelím, že jo? Ale se na něho trefím, že jo? Když do něj střelím, tak on se naštve a odejde. Protože nevypadne z toho kruhu. To vždycky začalo akorát stejně zářit. Vidíš? A furt září. A uteče. Jsem to vlastně nevychytala, ale tak třeba... to nejde, ne, nefunguje to, fakt nevím. Nevím, jestli už mám někde vyfocenou. Nevím, tak fakt nevím. Jako nechce mi vypadnout z toho kruhu. Mew. Vidíš, on uteče prostě na druhou stranu. A pořád to a pořád dělá ty... Okej. Okay. Nevypadá, že jsi... Že na tom se musí jinak, no. Ale já už mám podle mě vyfocenou. Já už jsem tenkrát věděla, jak na to. Možná.
To je otázka. To se nedá použít. There's no picture. Jenom ještě ukážu, jaké mám hry. Je to ještě chvilku. Teď mi mimochodem včera, no předevčerejšky, pobyla kočka. Nevím, nemůžu si vzpomenout. Tak, mám Pokémon Stadium. Pokémon Stadium, what the fuck? Moment. Špatnou kameru. Ha. Pokémon Stadium, to je jednička. Němčině. Totálně top. Mario, Super Mario 64, klasika. A tu hra nechci, to moc nervím. Banjo, Kazooie bychom si mohli zahrát, je totálně boží hra, jo, miluju. Mario Party 3, to je strašně na dlouho, ale baví mě to hrozně moc. A Star Wars Race se nemůžu hrát, protože mám poškozené ovladače. Ono jak vlastně máte joysticky, tak jsou úplně strašně, vidíte, rozbité. A ono tam totiž musíte máčknout v určitou dobu a ono to nefunguje. Takže dokud nemám nový ovladač, tak nemůžu hrát Star Wars Race. Pak mám Diddy Konga, ale to jsem nikdy moc nehrála, takže... Závody. To je tak asi všechno, co mám. To má původní Game Boy! Takže... Příště jsme si mohli zahrát buď Banjo. Nebo... Pokémon Stadium, ale to by musela Fiolo dodat postavit, takže spíš toho Banjo. Pokémony si necháme na jindy. Co byste chtěli tak hrát? Tady je totiž u... uložení a já jsem to neměla uložené. Vteřinku. Vidíte, já jsem to neměla uložené. Use album mark in the camera check mode. Best shot. Ty klasistiky rychle odešly. Ale udělal jsi něčeho nové tlačítko, tak to vůbec nevím. Banjo, že jo? Banjo boží. No. No, tam ten jsem měla za 6000, tady mám za 5000. A musím říct, že jsem měla lepší. Co je posi Pokémon site? Co je jako adventuru? Nemám adventuru. Aha, to jsou jenom napodobení, to taky člověk musí fotit. Aha, to jsem nevěděla. On mi to asi říkal. Já nevím, jestli jich je tady všech 150. 151. Dave, nevíš? Jestli jich tu všech 151. No Mewtwo tady není. Dratini, Dragonite, ale ještě mezi tím je jeden. Nevím, jak se jmenuje. To je můj nejoblíbenější. Magikarp. Starmister. No, no. No nic, hele. Tak asi to dneska ukončíme. Pyžamovka už hoďko a půl máme. A dneska bych chtěla ještě něco odstreamovat. Takže se ještě dneska uvidíme. Buď hru, nebo něco jiného. Možná si dáme nějaký kreativ. Asi bychom měli. To bylo z nějaké hry z umělé hmoty, co go... Ten konec nalepil jsem tam, takže opět hrál se dál. Fakt, jsi super jistý. Smitten Kitten, hello, hello. Ne, Lapras tam rozhodně nebyl. Dragonair to byl. Dratini, Dragonite a Dragonair. Dragonair je z nejlepších Pokémonů, podle mě. Za mě nejlepší Pokémon. Jaký je vlastně vaši nejoblíbenější Pokémon? Můj nejoblíbenější je... Teda ta... vidíte? Teď jsem se fakt nevzpomněla. Žíž! Vaporeon je můj nejoblíbenější.
a Dragonite. Dragonair. Každopádně, jo, nejsou tam všechny. To mě hrozně štve. Proč tam nejsou všichni Pokémoni? Emsira, ahoj, vítej. Jo, jsem si jistá, vše se opravit. No jo, já jsem levá. Nevím, dokážu si představit, jak tohle ještě opravit. No dobře. Ditto. 90, ten je hezký, ten je hezký. Ditto je fajn, to se dokáže přeměnit na všechno možný. No nic, ale. Teď už se mějte pěkně. Kabutops? Oh, ale dobře, dobře. Ale je to brouk. Já neznám Pokémony. Dobrý u nás, tak se mějte pěkně. Charizard? Psyduck se ti líbí. Ne, Psyduck, Psyduck. Eevee, jedna z mých nejbližší a všechny evoluce. Takže jo, hele. Pokecáme zase jindy. Tak se mějte pěkně. Hezký den, hezkou neděli. Pa, pa.